Trojnásobná mistryně České republiky v jízdě na handbajku Petra Hurtová. Titul v horské cyklistice, dva tituly v silniční cyklistice, prvenství v horském poháru a druhé místo v českém silničním poháru. To je výčet úspěchů tělesně postižené Petry Hurtové, která svou vůlí a houževnatostí překonává svůj handicap. 26-letá usměvavá žena je členkou paracykling týmu Černí koně a díky cyklistice si užívá pocit svobody a naplnění. Nemoc ji nezlomila, naopak posílila. A nyní ona sama dodává optimismus a naději lidem, kteří mají také nějaké zdravotní omezení. Paní Petra Hurtová patří mezi ty handicapované, kteří přijali svou nemoc jako výzvu. Poprala se svým osudem a v současné době je členkou paracycling týmu Černí koně. Paní Petro, řekněte nám něco blíže o své nemoci. Moje nemoc je vlastně zvýšená lomivost kostí, je zjednodušeně řečeno, jinak osteogenesis imperfecta. Takže je to vysoká lámavost kostí. Jste tedy upoutaná od dětství na vozíček? Úplně od útlého věku ne. Bylo období, kdy jsem chodila o berličkách, ale dá se říct, že od těch 8-9 let úplně upoutaná na vozík. V současné době, jak už jsem řekla na začátku, jste členkou Černých koní. Přibližte nám tento tým. No, tento tým je vlastně nezisková organizace, která se zabývá integrací nebo zařazením handicapovaných de facto cyklistů mezi běžné cyklisty. Jak jste se dostala k tomuto koníčku? Bylo kolo váš velký sen? No, přímo sen ne. Spíš jsem si chtěla vyzkoušet, jestli to dokážu, jestli dokážu jezdit na kole jako ostatní, ale uchvátilo mě to natolik, že jsem u toho zůstala a vlastně jsem začala jezdit závodně. Jaké byly vaše začátky? No, začátky byly těžký, bolely mě ruce, byl mě de facto celý člověk, takže to, ale dá se na to rychle zvyknout, když jezdíte, trénujete, tak teď dneska už to problém není, i když je větší vzdálenost, třeba víc než 25 kilometrů, tak už to člověk zase taky cítí, ale dá se to všechno zvládnout. Jak jste říkala, věnujete se cyklistice první sezónu, přesto máte za sebou úžasné úspěchy a v tuto chvíli vás poprosím, abyste nám o těchto úspěších, o svém umístění řekla. No tak ty úspěchy jsou docela velký, vlastně jsem trojnásobný mistr České republiky v cyklistice, z toho jednou v horské cyklistice a dvakrát v silniční cyklistice a skončila jsem druhá na evropském poháru, taky silniční cyklistiky. Teď je zima, teď se sportovat venku nedá. Přes zimu také nějakým způsobem trénujete, udržujete si fyzičku? Musím. Je to buď, mám kolo na trenažeru, který je normálně, mi stojí doma v obýváku, a nebo potom posilovna, bazén. Vlastně i s malým můžeme vlastně to spojit, takže hlavně ta posilovna a bazén. To je jediná věc. A nebo se potom dá ještě vlastně do krytých hál a dá se vlastně trénovat ta silniční cyklistika vlastně na oválu. Když je krytá hala, to je v Praze, takže tam se dá taky zajet, takže takhle. Co vás čeká v příštím roce? Vy se chystáte na velké závody? No, v příštím roce samozřejmě bude třetí pohár v horské cyklistice a chtěla bych se, pokud by to vyšlo, může se stát, že ne, ale když bych objela stěžejní závody v silniční cyklistice, tak je možná kvalifikace na olympiádu, paralympiádu.
Tak to vám držíme palečky, aby se vám tento velký sen splnil. Paní Hurtová, určitě, když se chystáte na tyto velké závody, stojí to hodně peněz, hodně finančních prostředků. V tuto chvíli máte možnost oslovit třeba i sponzory, lidičky, kteří by vám třeba chtěli nějakým způsobem pomoci, podpořit vás. No, určitě tohleto sportování, jakýkoliv sport není jednoduchý, hlavně finančně, není to jenom teda o tom, že si člověk řekne, já chci jezdit a prostě všechno bude jednoduchý. Určitě bych byla ráda, kdyby se našel někdo, kdo by mi třeba finančně pomohl, třeba i na zakoupení, třeba i oblečení, jako teďko je zimní sezóna, takže vlastně termoprádlo, třeba i helmu, cokoliv, kola jsou drahý, vlastně novej handbike stojí 180 tisíc, já teďko scháním finance na silniční kolo, horský už doma mám, ale není to, ještě by se muselo předělat, ještě nejméně taková investice do toho je dalších 50 tisíc, jsem prostě doma s malým důchodu není prostě kam šáhnout. Takže určitě bych byla ráda, kdyby ta možnost byla, kdyby se někdo našel. Určitě prostě jsou lidi, kteří prostě by třeba mohli pomoct. Určitě nesklamu, ta sezona nebo ta moje budoucnost je přede mnou. Takže určitě i, jak říkám, každá pomoc je prostě dobrá pomoc a cení se. Takže takhle, a když se někdo najde, určitě ho nesklamu. Paní Hurtová, co byste vzkázala lidem, kteří mají podobné zdravotní problémy, podobné postižení? No, určitě neházet flintu do žita. Myslím si, že dá se žít i na vozíku. A pokud by kdokoliv chtěl si vyzkoušet tuhle tu cyklistiku, tak není problém. Můžete kontaktovat mě a nebo potom na webových stránkách www.černýkoně.cz a určitě vám tam budou úžasní lidi k dispozici. A určitě bych byla ráda, kdyby trošku si přihřeju polivčičku, určitě bych byla ráda, kdyby i ženy něžné pohlaví začalo jezdit, protože ta konkurence není ještě pro mě tak veliká a ráda bych měla prostě někoho, s kým bych mohla jezdit. Určitě je to fajn věc, která posiluje nejen ducha, ale i tělo, protože vlastně každá ta jízda je velikánská rehabilitace, která prostě vás posílí, takže určitě bych nestrácela hlavu nad tím, neseděla doma, prostě je to o tom, že tohle je možnost, jak ukázat světu, že to, že člověk má handicap a nebo že je nějakým způsobem omezený, tak že nelze, jak bych to řekla, nelze zahazovat prostě život, jako že jde žít i s tímhletím handicapem, jakýmkoliv, jako tam pokud bude ten člověk mít zdravé ruce, tak může jezdit s náma, prostě není problém. Paní Hurtová, já bych vám ráda popřála vše dobré do dalšího života, do vašeho sportovního života i osobního a ať se vám váš velký sen, ta paraolympiáda, splní. Děkuju moc a já bych chtěla taky všem vašim divákům popřát krásné svátky, aby se měli všichni rádi, aby mysleli jeden na druhýho a nemyslím tím jenom, že by Vánoce měly být o dárkách, ale o tom, že už jenom vzpomenout si je někdy víc než třeba všechny peníze světa. Takže určitě krásný nový rok a ať ten příští rok je lepší než ten letošní. Děkuji.